Ahoj, asi úplně všichni si čas od času myslíme, že máme špatnou paměť. Jo, něco se naučíte do školy a po pár hodinách další den si už skoro nic nepamatujeme. Naučíte se na zkoušku a po týdnu, když se vás někdo zeptá, si už nepamatujete ani nic. V tomto videu si řekneme, jak nikdy nic nezapomenout. Teda, abych byl upřímnější, řekneme si, jak zpomalit proces zapomínání, aby v té naší hlavě aspoň něco zůstalo. Čemu se vám to vlastně bude hodit? No tak třeba k tomu, že k maturitě, ke státnicím, k nějakým zkouškám se nebudete muset tak usilovně učit. Popřípadě, když si něco učíte nebo si něco čtete sami pro sebe. Jo, třeba já si rád čtu o psychologii, o učení, o paměti, takže mi to v paměti zůstane nějakou delší dobu. A pak o tom dokážu natočit nějaká videa, napsat nějaký článek a kdykoliv se o tom s kýmkoliv pobavit. Není to tak, že bych si něco přečetl a další den už většinu věcí zapomněl. Strmá křivka zapomínání. Je úplně normální, že to, co se naučíme, se nám rychle vyvětrá z paměti. Jo, neznamená, že jste vadní, když jste na nějaké přednášce a další den si už pamatujete jenom minimum z probíraných informací. Vlastně je to celkem normální. Už v roce 1885 přišel německý psycholog Hermann Ebbinghaus s takzvanou křivkou zapomínání, která nám ukazuje, jak rychle nám informace mizí z paměti. Spoustu informací zapomeneme již hodinu po učení. Další velká várka informací se nám vytratí z paměti přes noc, no a dva dny potom, co jsme se učili, si pamatujeme už jenom čtvrtinu z toho, co jsme uměli bezprostředně po učení. Ebbinghaus k těmhle číslům došel díky vlastním pokusům, které prováděl na sobě. Ke stejným číslům se dopracovaly i jiné vědecké skupiny s využitím sofistikovanějších metod. Ebbinghaus i další vědecké skupiny testovali paměť celkem jednoduše. Německý psycholog se učil nazpaměť náhodné trojice písmen v nějakém stanoveném pořadí, takže třeba sfi, lor, tej, ft, a podobně. S učením skončil až tehdy, když nějakou dlouhou náhodnou sekvenci trojic písmen uměl dokonale nazpaměť. Po uplynutí nějaké doby, třeba jedné hodiny, jednoho dnu, testoval, kolik si toho pamatuje. Nazpaměť se drtil abstraktní informace, které si nelze nějak představit, které nelze s ničím spojit, které nějak navazují na naše stávající znalosti. Při učení se látky do školy, k maturitě nebo ke státnicím nemusí být křivka zapomínání tak drastická. Jelikož se učíte informace, které mají nějaký význam, dají si nějak představit a hlavně dají se s něčím spojit. Můžete najít nějaké souvislosti s novými vědomostmi a s těmi starými, které už máte dávno v hlavě. Mějte hodně vědomostí a nové znalosti se vám na to budou snadněji vázat. A to znamená, že si je silněji zapamatujete. Tohle je vlastně takový první blbý trik na to, jak nikdy nic nezapomenout. Když zasadíte nějakou informaci do mozku, aniž by existovala nějaká další spojení na nějaké informace, jenom stěží si na to později vzpomenete. Naopak, pokud se učíte něco, co navazuje na to, co už znáte, pokud tam dokážete vidět nějakou podobnost, souvislost, mnohem snadněji si na to později vzpomenete. Při učení buďte aktivní a neustále se ptejte. Připomíná mi to něco? Je to podobné něčemu, co už dobře znám? Dá se to k něčemu přirovnat? Navazuje to na něco? Otázkami aktivujete svůj mozek, donutíte ho myslet, hledat nějaké souvislosti, které pravděpodobně najde. A pokud nenajde, tak si nějaké možná dovedete vymyslet. Tohle to všechno vede k tomu, že si informaci lépe zapamatujete a sploštíte křivku zapomínání. Tohle možná vysvětluje, proč jsou dobří studenti pořád dobří, i když se tak nesnaží. Studenti výborným prospěchem mají širokou základnu vědomostí a tím pádem se jim na to snadněji navazují další informace a také si je silněji pamatují. Když to zatím neumíte tolik, nemáte tak širokou základnu vědomostí, tak i když se učíte usilovněji a déle než ti šprti se samými jedničkami, tak pořád nemáte stejné výsledky jako oni. Prostě musíte vynaložit větší úsilí na to, abyste dosáhli stejného výsledku. Čím širší základna vědomostí, tím snadněji se vám bude učit. Všichni máme spoustu vědomostí, jenom se je musíme naučit používat a někde v té hlavě je umět najít. Musíte se donutit přemýšlet, hledat souvislosti, porovnávat své vědomosti. Jo, někteří z nás ale to máme přirozeně v sobě, ale ti, kteří to nemají, tak ty musíme pak trošku popostrčit, aby se tímhletím usnadnili učení. Ale i tak se vám toho strašně moc vytratí z paměti. A to i když máte staré informace propojené s novými. Existuje teda nějaký zaručený lék na to, jak nezapomínat? Lék na zapomínání. Bohužel neexistuje žádná zázračná formulka, tabletky ani lék na zapomínání. Jediná účinná léčba proti zapomínání, kterou znám, je opakování. Abych byl konkrétnější, aktivní opakování. Což vlastně znamená, že dostáváte vědomosti z paměti. Vybavujete si je. Opakujete třeba tak, že se ptáte, co si pamatujete, a snažíte se nahlas odpovědět. Píšete si shrnutí toho, co si pamatujete, samozřejmě bez toho, aniž byste koukali do toho sešitu, a pak si to s tím sešitem zkontrolujete, zjistíte, co máte špatně, ty špatné věci si jakoby doučíte. A jedete dál. Každé aktivní opakování zastavuje proces zapomínání.
I kdyby se si něco jenom jednou aktivně zopákli, zůstane vám toho v paměti daleko více. Dokládá to třeba experiment, ve kterém si měli děti nastudovat text o 600 slovech. Jakmile studenti napsali první test, jeho test je vlastně taková forma aktivního opakování, zapomínání se téměř zastavilo. V dalších testech už se zhoršili jenom minimálně. Na internetu, dokonce na mém blogu, najdete rady typu, že byste měli opakovat den poučení, dva dny poučení, týden poučení, měsíc poučení, tři měsíce poučení, rok poučení a potom už máte informace pevně uložené v paměti. Ale je to bullshit. Všichni se učíme a sám jsem zjistil, že to, co jsem nějakou dobu hlásal, nebyla tak úplně pravda. Efektivní opakování vypadá tak trošku jinak. Ještě možná vysvětlím, že pod pojmem efektivní opakování chápu takové opakování, které vám zabere co možná nejméně času a naučí vás informace s nejmenším vynaloženým úsilím. Kdy je teda nejlepší opakovat? Nejlepší je opakovat tehdy, když se vám informace začínají vytrácet z paměti. Řečeno opačně, nemá smysl opakovat tehdy, když něco ještě dokonale umíte, nebo naopak si už vůbec nic nepamatujete. Jo, třeba se učíte nějakou definici, kterou už celkem dobře umíte. Proto nemá smysl ji znova opakovat. Na paměť má největší efekt to, když něco zopakujete tehdy, když se vám to má zrovna vytratit z paměti. Tu definici opakujte tehdy, když už je pro vás celkem těžké si vzpomenout. Třeba po jedné hodině nebo po jednom dnu. Také by bylo špatné, kdybyste opakovali v momentě, kdy už si vůbec nic nepamatujete. Učili byste se to na novo. Čím více úsilí vás stojí dostat nějakou informaci ven z paměti, tím lépe pro vaši paměť. Odborně se tomuhle tomu říká desirable difficulty. V praxi je těžké odhadnout, kdy se nám něco vytrácí z paměti. Jo, pro každou látku, pro každý předmět to bude jiné. Když jsem se například učil na zkoušku z informatiky, vůbec mi to nedávalo smysl, prostě mi to nelezlo do hlavy, nedokázal jsem si to zapamatovat, takže když jsem se učil nějakou otázku ke zkoušce, tak jsem si ji opakoval hned za půl hodiny. Ale naopak, když jsem se učil na řízení lidských zdrojů, celkem mi to dávalo smysl, lezlo mi to do paměti, takže jsem se to naučil jednou a potom se to zopakoval třeba těsně před zkouškou. Je to hodně o vašem citu a upřímnosti k sobě. Vnímejte, co vám jde a co vám naopak nejde. Největší pozornost věnujte těm informacím, které si nedovedete zapamatovat. Obecně můžu doporučit, abyste opakovali den poučení. Jak vidíte v křivce zapomínání, během noci, během těch 24 hodin se vám toho strašně moc vytratí z paměti. Pokud se učíte něco opravdu těžkého, že vám to neleze do hlavy, není na škodu si to zopáknout ještě ten týžden. Dokonce můžete věnovat pár minut před spaním opakování nejdůležitějších konceptů. Další pravidlo hlásá, že by se intervaly mezi opakováním měly neustále zvyšovat. A to proto, aby bylo stále těžší si vzpomenout. Jo, je to celkem logické. Když něco opakujete po jednom dnu, je kravina se to opakovat za pár hodin, když to ještě dobře umíte. Nedošlo by k žádnému posílení vzpomínky. Tomu jde až tehdy, když to vyžaduje nějaké to úsilí. Jinak je celkem důležité zmínit, že pokaždé, když si něco zopakujete, splošťujete křivku zapomínání. Něco se naučíte a během jednoho dne zapomenete 60% informací. Ale když si to ten další den zopakujete, tak už se vám z paměti během toho dalšího dne, během té další 24 hodinovky, nevytratí těch 60% informací, ale mnohem, mnohem méně. Tohle je vlastně taková vaše motivace pro opakování. Když opakujete, zůstane vám toho daleko více v paměti a tím pádem se můžete méně učit. Vědomosti už máte totiž v paměti. Například já se snažím každý den opakovat, co jsme probrali ve škole. Motivací mi je znalost toho, že vím, že když si něco zopakuju, zastavím proces zapomínání. Vím, že když si něco zopakuju, zůstane mi toho v hlavě více. A tím pádem se na ty zkoušky nebudu muset učit tak usilovně jako moji kamarádi, kteří neopakují a žádné vědomosti vlastně v hlavě zatím nemají. Jeho opakování zastaví nebo výrazně zpomalí proces zapomínání. Nějaký spolužák se třeba může na konci semestru pamatovat jenom nějakých, já nevím, třeba z 10% informací, ale já se budu pamatovat třeba z 50% informací a tím pádem učením strávím mnohem méně času. Čísla berte s rezervou, hlavně chápejte ten princip. Když opakujete, něco vám v té paměti prostě zůstane. Když neopakujete, máte tam skoro nic a potom ke zkouškám u nějaké maturitě se musíte všechno učit na novo. To opakování není ani nějak časově náročné. Nahlas se snažím říct, co si pamatuju. Pak si prošlu poznámky a znova si řeknu bez koukání do těch poznámek, o čem jsem četl a co si pamatuju. Pokud v nějakém předmětu počítáme, příklad si zkusím vypočítat bez toho, aniž bych se koukal na správný postup. No a pokud máme nějaké složité definice nebo vzorečky, vložím si je do programu Anki. Anki je takový program, který vás nutí efektivně opakovat. Informace vám totiž nabízí k opakování přesně tehdy, kdy je máte zapomenout. Program neustále zvyšuje intervaly mezi opakováním, což je vlastně další princip toho, jak správně opakovat. Opravdu je to super nástroj, pokud si něco potřebujete dlouhodobě a snadno zapamatovat. Anki nevyužívejte úplně na všechno. Používejte ho jenom k učení si nějakých krátkých a výstižných informací, třeba definicí nebo vzorečků cizích slovíček. Jo, nebylo by zrovna skvěle tvořit nějaké obšírné kartičky plné informací. O tom, jak se učit slovíčka, jsem natočil samostatné video. Můžete se na něj někde tady kouknout. A taky tam více mluvím o tom programu Anki a jak ho využívám a jak ho můžete využívat vy samotní.
tak se na to třeba někdy koukněte. Praktické tipy, jak se připravovat na zkoušku, státnice nebo maturitu. S učením ať už k maturitě, ke státnicím nebo ke zkouškám, začínejte s předstihem. Sám zastávám takové heslo, že raději něco udělej každý den, než se potom uč na poslední chvíli a nemej žádný život. Průběžné učení vám nesežere více času. Spíše naopak, jak dokládají studie. Díky aktivnímu opakování zastavíte proces zapomínání. Učení bude snazší. Informace vám v hlavě zůstanou déle, než kdybyste biflovali. Učení se na zkoušku začíná už vlastně první přednáškou. Jak jsem zmiňoval před chvílí, ideální je, když opakujete každý den. Zastavujete proces zapomínání. Když se pak budete chystat ke zkoušce, v paměti vám toho zůstane více a učení bude snazší a kratší. Fakt netvrdím, abyste se každý den po škole učili 2 hodiny a opakovali úplně všechny informace ze všech předmětů. Sám to takhle nedělám. Je to o tom situ. Musíte odhadnout, které předměty jsou těžké a které vám mohou dělat největší problémy a na ty se zaměřit. Ať už je to tak, že si krátce řeknete, zopakujete, co si pamatujete a aktivně si projděte to, co se vám nepodařilo vybavit. Vytvoříte si kartičky pro nejtěžší informace, uděláte si nějaké shrnutí na papír a podobně. Dalším tipem je, abyste měli přehled. Mám takový excelovský dokument, ve kterém si eviduju úplně všechno, co se učím do školy. Většinou tam mám vypsané všechny okruhy ke zkoušce a vedle nich si píšu datum, kdy jsem se to učil. A také známku, jak dobře jsem to ten daný den uměl. Tenhle přístup je mnohem lepší než plánování ve stylu 15.12. se budu učit o srdci, 16.12. se budu učit o plících a podobně. Díky tabulce máte pořád přehled. Ale hlavně učte se to, co je nejvíce potřeba a víte, kdy je nejlepší opakovat. Dokážete z ní vyčíst, co vám nejde, co se vám vytrácí z paměti a co se musíte doučit. Také víte, která témata umíte skvěle a nemusíte jim věnovat přílišnou pozornost. Díky takovému dokumentu se učíte efektivněji. Neplýtváte svou energií a učíte se to, co je zrovna potřeba. Navíc je podle mě celkem motivující vidět svůj progres, kolik toho už umíte, kolik vám toho zbývá a vlastně si často uvědomíte, že toho, do toho předmětu není třeba až tak moc, jak jste si původně mysleli. Posledním praktickým tipem je, abyste používali chytré programy, jako je Anki nebo Memrise. Celé video mluvím o tom, že je nejlepší opakovat tehdy, když se vám informace začínají vytrácet z paměti. Jo, něco si ještě pamatujete, ale něco jste už jakoby zapomněli, no ale v praxi je opravdu těžké odhadnout, kdy tenhle ten moment vlastně nastane. Programy, jako je Anki nebo Memrise, to dokáží podle vašich odpovědí při opakování poznat a látku vám osvěží v moment, kdy je to nejvíce potřeba. Pojďme si krátce shrnout, co jsme se v tomhletom videu dozvěděli a jak to můžeme využít v praxi. V první části videa jsme mluvili o křivce zapomínání a vysvětlil jsem, že není tak úplně reálná. Ebbinghaus se totiž na paměť učil informace, které byly abstraktní, nedaly se nějak představit, nedaly se nějak spojit se stávající sítí vědomostí, najít nějaké souvislosti. A to je vlastně takový náš první tip na to, jak nikdy nic nezapomenout. Prostě mějte široké vědomosti a spojujte to, co se učíte, s vašimi stávajícími vědomostmi. Ale i tak toho zapomeneme spoustu. Víte, že je nejlepší opakovat tehdy, když se vám něco vytratilo z paměti, ale zároveň se tam pořád ještě něco drží. Vzpomínání, opakování nesmí být nikdy snadné. Vyžaduje-li nějaké úsilí, má největší efekt. Intervaly mezi opakováním by se měly neustále zvyšovat. Jo, nejprve opakuju třeba po jednou dnu, potom bych měl opakovat třeba až po 5 dnech. Učte se průběžně, testujte své znalosti, protože i jedno aktivní opakování zastaví proces zapomínání. A pokud máte čas a chuť, vyzkoušejte program Anki. Už vás nebudu dál trápit. Doufám, že se vám tohleto video líbilo a že si z něj něco užitečného odnesete. Pokud vás zajímají další podobná videa, která vás můžou, doufám, něco naučit, dejte mi odběr a zazvoňte na ten zvoneček, ať víte o každém dalším videu, které se na tomhletom kanále objeví. Jestliže vás zajímá efektivní učení, určitě si o tom přečtěte nějakou knížku. Samozřejmě vám doporučím moje e-knihu Jak se efektivně učit nejen do školy, která je napsaná polopaticky jednoduše a myslím si, že v ní něco užitečného najde úplně každý student z Česka nebo ze Slovenska, ať už studuje vysokou nebo střední školu. No nic, těším se na vás u nějakého dalšího videa. A mám pro vás takový malý úkol. Zkuste si nahlas zopakovat to, co si z tohoto videa pamatujete. Zastavíte tak proces zapomínání a ty informace, ty znalosti s vámi zůstanou déle. Mějte se krásně a pište básně. Ahoj!